Jo, a ještě jedna věc. Já totiž začínám s těma lehčíma frenzákama, který dávají jenom 2000. Ty další, a to myslím, že už bude teď, už dávají 5000. Jako v základu, takže krát 3, nebo jak se to počítá, tady nikdo neví. No takže já pojedu k dalšímu. To byl raketomet. Teďka už budou jenom dva plamenomety. To je blbý. Jenom dva. To ještě bude problém. Takže North Southwark. Kde jsou? To je tady nad tím hned. North Southwark. North is big. Nechci. No, to neukazuje proč, jo, zbytečný. Southwest. O, tohle si tam pošlu všechno. Co kdybych to odprask teď? Teďka jen tak pro srandu králíkům. Aspoň bych zjistil, kolik mi to dává bodů, to bych mohl. Když to tady takhle zbůdarma je. Tady už se to připravilo. To je zrovna nějaký cizí. To, co tady je dole asi. To zkusím. Aspoň budu vědět, jestli to má smysl potom dělat na, takhle. Na sucho, bez frenzáka. Tak. Ještě tyhle ty sem šoupnu. Mám 40. 6, řekněme, 1000. Nestrkejte mi tam do sebe. Ten blbec do tom řídí, já ho asi ukradnu. Rád, že teďka po mně půjdu asi půl dvě, no nevadí, já tak zajedu jednou do laku. Nemusím to prostě zjistit. Tak hlavně mi neujeď s tím dole. No, ještě jedno. Já vím, že to má dveře na druhé straně. No. Tak tady je vidět, jak se hraje hra. Aby se vůbec dohrála. Když tam někdo narve nesmyslný časový limity. Rychlosti a obtížnost. Tak. Teďka já to odprásknu. Já bych to měl odprásknout od toho velkýho. Ty malý spíš chytnou. Takže mám 46 litrů. Ale co když ten se lekne a přejede mě, radši půjdu sem. Tak. Tady tím začnu, tímhle. Tak. Takže mám 46. Trochu tomu nadržu. Všechno to nečaplo. Kromě jednoho. No, takže mi to nedalo skoro vůbec nic, kromě dvou. No litr. Ani kdyby to bouklo, tak mi to dá možná litr. Takže to je úplně na part. A nebo by jich muselo být hrozně moc. Tak to je blbý. Budu se asi prodávat. Já jsem chtěl jet do Nord. Jo. Do značky jsem nechtěl rozhodně. Centrál, takže nahoru. Tak jsem v Nortu. Tady to má někde bejt. Tady už určitě Nort není. Centrál. Jo, Nort je tady ještě vejš. A má to být plamenomet. Tohle nebude ono. Ne, to je rychlost. Má to být plamenomet. Nort tady. Tady jsou krásní telefony, tam by mohly být mise. A on je tam co? Přesně tak. Je tam kulový. Je Fort Nord. Fort Nord, ale žádná bedna. Nord, Southwark, North East, tu už jsem daleko. Tady je bedna. Tam mě jde polda. To bude asi ono. Nebude. Tak to je blbý. Pane bože, jdu se přelakovat.
Tady nějaká bedna. To je ono. Do prčic! Mě zastřelí. Rychle zasekni se o to auto. Zasekni se. Do prčic, jsem se akorát zpomalil. Abych ho zkusil kuchnout, jenže zase jako minule mě to sejme do prčic. Uf. Rychle do lakovny. Tímhle drahým autem zase. Prčic. Tady je lakovna nahoře. Prdlaj se tady. Ale ta vzadu možná by mohla být. Není. Co jsem si to pro boha vzal zase za raketu. Tady je lakovna. Nejde do něčeho přeset, ale radši. Bezpečno. Tak. No ale pořád nemám toho frenzáka. To je blbý. No, jo. Já jsem ho našel vlastně. Teď jo, teď. Policajti mě tak vyděsili, že jsem zapomněl, jak se jmenuju. Tak. No tak já to oběru. Dobře, přemluvili jste mě, oběru to. East. Tady to bylo u silnice. Northeast, North. Tady není. Bylo nějaký jiný ulici, asi u ulici vejš. Že by tady. Tak ještě vejš. Vejš už to nejde. Ježíši Maria, policajti pitomí. Kvůli ním to tady bude se hledat jak pako. Já už vůbec ani sám sobě nevěřím, že jsem to našel, jestli to nebylo někdy jindy, někdy něco jiného. Nord. To tady nevidím. To bude na dlouho, ale už jsem skoro v polovině. Jenže mi zbývají dva frenzáky. Normálně bych se na ně vykašlal. Než je to jediná šance. Počkat, ono. Když já jsem tu bednu rozjel. Je to tak, že? Policajti mi dávají. North East, jsem asi někde v háji. Proč to nejde? No. Tak už asi víte, proč jsem říkal, že je to nejhorší díl. Ačkoliv jsem nehrál všechny díly ještě. Tohle rozhodně. Takhle hrát hru. To není vůbec dobrý. North Southwark. To vůbec Southwark. Není to něco nějaký. Bohužel je. Tadle ulice. Northwest, tam nechci. Tady nic není. Tak já nevím, on mi to někdo sežral, nebo já nevím. East. Central. West. No tak já to nenajdu. Já už to nenajdu prostě. Tady prostě někdo by to sežral. Na Nord nic není, tady nic nikde není. Teď to tady vidím. V těch 10 FPS nebo v kolika to jede. Hele. Že by mi to třeba zabalili znovu do bedny. Mě to rachtá, ještě tady vybouchnu. Tak já myslel, že budu ztrácet čas jenom tím, že tady budu sbírat zbytečně auta. Já to tady ztrácím tím, že sbírám
že hledám blbou bednu, kterou jsem rozjel stejně. Mám ten dojem. Nord Software, kdy to bylo tady u cesty? No, tak blbec utíká před autem. Utíká tak dlouho, až ho zajedu. Co byste mu řekli? Ach jo, tak to bude dlouho. Já se na to můžu vykašlat. East. Jsem projel už všechno i tam, kde to nikdy nebylo a není to nikde. Takže já jedu do Háje. Jedu Central Brixton. Dolou. Central Brixton, no tady na ty plamenové typy to mi se můžu vykašlat. Jasně, dej mi tam poldu, proč ne, že jo, to má málo. Takže já jedu do lakovny. Všechno hezký. Takže mám o jednoho frenzáka míň, nevím proč. Protože prostě si... Jsem se rozhodl ho nenajít. Teďka jsem se rozhodl nenajít i lakovnu. Všichni mi věďte do cesty. Tak, teď zajedu do Central Brixtonu. Tam najdu druhý plamenomet. Jsem doleva. Do téhle značky už jsem dneska naboural minimálně po třetí. Nemůžu najít jednu bednu, ale tuhle tu ceduli, tu najdu třikrát, aniž bych ji hledal. Southwark, já už nechci být v Southwarku. Já chci být v Brixtonu. To je dole. Centrál. Tak kde jsem? Kdyby mi to aspoň říkalo, kde jsem, pane bože, Northeast, takže to můžu vyžrát. Tohle můžu vyžrát. Centrál. Tak. V centrále a tady chci bednu. Bednu s plamenometem. Ta bude ale někde trošku zašitá, bych řekl. East, to už je daleko, tam byly autobusy. Centrála se podívám tady dovnitř. Tudy jsem už jel. Tak tudy jsem ještě nejel. Jasně, blbec utíká samozřejmě přede mnou. Tak. South Brixton, tady to taky nebude. Já mám dojem, že už to tady nebude nikde. Ani jeden frenzák. Já to tam nevidím. Tady už mi to začíná rachtat, to jediný jako slyším, vidím a vím, že se děje. Ještě dolů se můžu podívat. Pojď sem v centrál. Už ne. Dobře, tak ještě touhle poslední uličkou se podívám. Tady to nemůže být nikdy v životě. Musí jiný auto. Samý pomalý plečky. Támhle je bedna, to je poslední možnost, co existuje. Jestli to nebude plamenomet, tak se jdu normálně oběsit. Je to plamenomet. Takže se ještě oběsit nejdu. Takže teď jsem narvu 1000 aut, udělám 50 tisíc a jak udělám dalších 50 tisíc, to teda opravdu nevím. Teda, že bych prodal 1 000 000 aut řábníkovi, čemuž jsem se chtěl vyhnout.
sem. Budu tam dát zase všechno. Že oni ani nejdou. Tady to jde pěkně zaparkovat vedle sebe. Ale když bych chtěl další auta, tak oni kdyby aspoň měli zataženou ručku, že když do nich trochu drbnu, tak aby neodjeli půl kilometru pryč. No tak tohle to vůbec nevím, jak tam zaparkuju. Já to snad nechci ani krást takovýhle rychlý auta. Co to stejně omylem vemu, ten plamenomet? Aby to tam bylo natěsno, aby to bouchlo všechno na jeden zásah, jako s tím raketometem. No nevím, je to nějak daleko. Tady to naplním až dolů, tady. Tak, uvidíme, kolik mi to dá peněz. Počítám, že tak 10. Ne, ono by mě to mělo dát minimálně 15. To nepočítám to, co dostanu za ty výbuchy. Jenom za frenzáka. Bych měl nějakých 55. No, to je pořád ukrutně málo. Tak když si tady tak hezky zastavil, tak pojď. No, Opolda jde po mně. Ale jak to, že to jede tak rychle jako jídle krám? To je poru... No, tady vlastně jezdí všechno rychle. No. Jsem ještě zvyklý z těch normálních GTAček. Jsou všechny, kromě tohohle. No, ještě překážej ty stromy. Ale hele, já jsem předtím utíkal před tím Poldou a bál jsem se o život a já mám vlastně vestu. Jsem se nemusel tolik bát. Jsem byl vyděšený k smrti. Úplně zbytečně. Ne. Ještě tak, dobrý, tak. Hezky se dotýkejte dveřma, zasekněte se. Ještě by to chtělo svázat gumicukama. Zase tohleto, vypadá, že je hrozně naleštěný, to bude hodně hořet. Ne, už můžu jít spodem. Ty lidi jsou úplně blbí. Tady vidějí, že tady plánuju něco divného. Klidně se tady běhají. Ale tím líp. Ještě by to chtělo nějaký maso. Nalákat je na to. Aby tam všichni přiběhli a já dostal bonus za hromadnou vraždu. To by bylo úplně nejlepší, že ty blbouni jsou naprogramovaný jenom na to, aby překáželi v cestě. Co tam děje? Někdo někoho přejel nebo co? Jak to tady vypadá ten vějíř? Hezky. Musím se pochválit. Ten je hodnej. Mohl jet klidně rovně, mi zastavil. Tak radši neponechám tam šedivý člověk. Šel někoho zachraňovat. Tady Poldové a sanitáři vypadají stejně. No, sanitáři. Sanitkáři. Ale Poldu jsem neslyšel, ne, že by mi to vadilo. Nějak to fláka. Není to Polda. To je Polda. Že jo? On po mně vystřelil. Teď jsem o něm mluvil. Co tady hned naspawnuje? Já toho radši už nechám. To stačí. Tak. Plamenometem musím opatrně, protože má malý dosah. A jestli tohle mi nesplní, tak já budu muset na ulici a nevím, co tam budu dělat. Tam umřu. No, tak lepší než nic. Takže jdu na to. Střílím špatným čudlíkem. No, je tady. O, hele! On nekecal, ten člověk, co to psal. Já jsem dostal... Kolik počet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 aut jsem odprásk. Na jednou. A dostal jsem nějaký úplně šílený prachy. Tak nevím, jestli to bylo frenzákem.
Nebo jestli to bylo... Za frenzáka bych nedostal 50 tisíc, to bych si snad všimnul, že to... Ne, tam bylo 5 tisíc. Ale mu to asi krz barák. Dobrý, jo. Takže já to mám. Teďka už jsem si tady děsil toho, co budu dělat, kde vydělám těch 50 litrů dalších. Stačilo udělat pořádnou řetězovou reakci a je vymalováno. Takže jedu za šipkou a loučím se s tímhle GTAčkem. Respektive s tímhle Mission Packem. Což je i s tímhle GTAčkem. A může mě těšit to, že tohleto bylo to nejhorší GTAčko, co existuje. A nebylo to GTA 1, ani GTA London 1969. Ale bylo to GTA 1 London 1961. Ale zas na druhou stranu je to... Není to samostatný GTAčko, je to jenom Mission Pack. Ale to nevadí. Já jedu do cíle. Já to nebudu muset hrát další 6 hodin. Hurá! Možná, kdybych na začátku u toho prvního frenzáka postavil ty auta líp a třeba o jedno víc nebo ještě o víc víc, tak bych to měl hned na poprvé. No ale to zjistím úplně na konci. Tu se tam asi nejede. Na konci hraní tohle zjistím. Ale já už jsem se o to trošku pokoušel jednou. Ale ty auta mi prostě mizely, takže jsem myslel, že to nejde. Tady nemizely. Asi jsem to dělal nějak blbě, nebo já nevím, jezdil jsem moc daleko. Aleluja. Hurá. A dokonce funguje i outro, jak je to možný cutscéna, jak to že jde. I s titulkama. No počkat, vlastně tohle je jiný Mission Pack. I když podle mě jsou ty Mission Packy úplně na stejným všem, engineu a všem. Na engineu samozřejmě. Ale přesto, ten Mission Pack 1 měl ty cutscény zkažený a tady to nemá. Sláva, já to dal, jedna mise hotová, to je ta pátá. No takže okradený o jeden násobič, který chybou se tam nezobrazuje. Poslední misi jsem nemohl udělat, jinak by se mi to ukončilo. No takže můj plán vyšel. To jsem ani nečekal. On taky asi jiný plán asi neexistoval. Tohle bylo jediný, co jsem vymyslel. A plán teda byl, abychom si to zrekapitulovali. Plán byl failnout všechny 4 hlavní mise, protože stejně nejdu udělat. Musel bych mít hrozný štěstí a to se nedá. Akorát by to zdržovalo, ještě teď bych to hrál. A neměl bych nic. Pátou misi dokončit, tím zvýšit násobič na 2. Potom dokončit. Jsem si myslel, že dokončím jednu ze 2 misí, které jsou v autech. Ale to nejde, protože jakmile jednu z nich, nebo aspoň já jsem dokončil ten TV One, jakmile to dokončím, skončí hra. I když tam ještě zbývá ten poslední, takže nevím, jak se jako mají udělat všechny mise, když to skončí. Možná, kdybych je nefailnul, tak by to neskončilo, ale nevím. Takže potom jsem sebral ten násobič, takže jsem měl násobič krát 3. Přitom původně jsem chtěl násobič krát 4, ale nejde. A to byl maximální násobič, co se tedy dá získat. Potom byl můj plán. Dělat frenzáky s hodně autama. Ty auta jsem tam dával jenom jako bonus. Respektive jenom, abych ten frenzák vůbec dokončil. Protože běhat tam někde s plamenometem, to vůbec. Nebo i s raketometem, to bych se zase zabil po ulici a nabírat body, abych dokončil frenzáka. Není možný. Kor, ještě tady jsou ty malý časy hrozně. I když u těch frenzáků je to trošku lepší. Tak proto jsem tam nacpal ty auta, abych je mohl hned odprásknout a měl je po ruce. Což se mi povedlo, ale navíc ještě za tu řetězovou reakci jsem dostal bonus a hlavně největší jsem ho dostal teďka. A je úplně jedno, že tam dávám plečky. Hlavně to musí všechno bouknout postupně. A nepřerušit se. No a díky tomu jsem to dohrál. Že mi to dalo 50 litrů, přes 50. Až za ten poslední frenzák,
Samozřejmě ten frenzák mi dal taky asi těch 15 tisíc, protože to je 5 tisíc krát 3. A ten předposlední frenzák, ten jsem tam nenašel prostě. A já už jsem, jak jsem z toho zblbl, jak to hraju hodně, tak už ani nevím, jestli jsem ho tam viděl nebo neviděl, i když to bylo před, já nevím, 5 minutama třeba. A jak jsem se tam vrátil, tak už nevím, jestli tentokrát jsem ho tam rozjel. Já si myslím, co si pamatuju, že jsem ho našel, tu bednu jsem rozjel, pak po mně šel Polda, tak jsem to tam nechal a odjel jsem. A bylo to u cesty, že to šlo krásně najít. Takže jsem tam nechal rozjet, takže se tam motal plamenomet. A pak, když jsem přišel zpátky, tak už jsem tam nikde nenašel. Takže buď jsem ho tam nenašel, nebo jsem si tohle všechno vymyslel a stalo se to úplně někdy jindy a jak už jsem tady našel milion plamenometů, tak se mi to s tím spletlo. A nebo tam nebyl, nebo nevím. Ale je to jedno. Takže tohle vyšlo. Konečně to mám z krku. Mám dohraný komplet GTA 1 se vším, co šlo. GTA 1, ne jedničko. A ještě si tady teda přečtu, co jsem tady dokázal. Naboural jsem 195krát. Naboural jsem a ujel, nevím, co to je, možná do policajtu, 30krát. Zase jsem nikoho neunes. Ukradl jsem 63 aut. To je asi nejvíc, protože jsem je potřeboval na ty frenzáky. Vystřelil jsem 250krát. To asi počítá taky ty frenzáky, protože jsem hodně střílel. Jinak běžně moc nestřílim. Zavraždil jsem 9 lidí. Z toho 2 úmyslně. No, ostatní asi omylem taky ne, no. A 9, jo, to já hodně. Možná bouchli při těch autech někde. Ale vím, že jsem úmyslně zabil jenom 2 a v té misi jsem jednoho zajel, to se možná taky počítá. Ne, to se nepočítá. Aspoň myslím, nebo jo. No, kdo ví. No, to je jedno. Splnil jsem jednu misi, našel jsem, cože, 9 tajných věcí ze 7, jo. Tak to jsem dobrý, teda. Ono to asi ty tajné věci, ne, to je blbost, že by to počítalo i klíče. Ne, může být nějaká chyba zase. No. Další. A já teď zmáčknu Enter. A jestli se mi tam objeví nějaký další mise, tak se normálně jdu se oběsit, protože oni se tam objevit nemůžou. Na to už by ani návod nebyl. Ten návod, co jsem čet, to bylo hromada stránek. Asi jsem jediný, kdo ho čet a kdo tuhle hru vůbec hrál. A nic dalšího tam nebylo, takže tady už nic dalšího být nemůže a když já dám Enter, tak tam nic dalšího není, tady je jenom jednička. Díky bohu. No, hodnotit to teď ještě nemůžu, protože jsem z toho vyšťavený. Takže příště zhodnotím GTA Mission Pack 1 a i Mission Pack 2. A tím to uzavřu a od GTAčka 1 mám pokoj. Ale mohl bych takový malý zhodnocení říct, že jednička byla fajn, to už jsem dělal zhodnocení. Mission Pack 1 byl taky fajn, ačkoliv se na první pohled nezdál, je trošku jiný. Mission Pack 2 byl hrůza, strašný. Ale nebudu to dál rozpitvávat, až příště. Takže se mějte. A příště bude teda to zhodnocení, tím se nad tím definitivně zavře voda. A už kor tohleto Londýn 1961 nechci nikdy vidět. Nazdár.